Zabalený kluci, jedna bije, jedna schovává, ano? Zabalený. Když jedna letí, jedna je poupiče, jo? Ne u pasu. Zabalený. 5 vteřin a přidáte se. Davide, není to. Taky to dej. Takhle to má být, jo? No. Tak, změna, hop. Tomáš s Davidem, jedem hned, šup, jdem do kouta jenom. Zabalený, jo? Zabalený, dvoják Tome, ne na uší. Tak, uvolněně. Teď to říkám, hlava dolů, čelo, jo? Tlačím tam kluci čelo. Jo, když útočím, čelo. Tak, hezký Tome, hezký taky. Zabalený. Stop. Oba. Takhle mi útočíte, kluci, jo? Ohněte tu palici, jeden. Uvolněně. Tome, zabal se. Lehce, nemlete se vší silou, Davčo, taky lehce, Davide, lehce. Nechoďte k sobě tak blízko. Dejme pak si helmu. Zabalený, já můj pak zapnu. Lehká volba. Čas. Davčo, počkej mi, jaký helmu dám. Pojď se zády. Tak, čas. Lehce uvolněně, kluci, zábava, jo? Zem doleva nahoře a David se uvolní. Nějaký břicho. Bez těch hlav Zendo a do špiček kluci. Levá nahoře Zendo. Uvolni se, Davčo, uvolni se. 10. Zabalený, jedna bije, jedna schovává. Čas změna. To jsi zalíkaný, jsi strašně v té křeči. Jo, ale v šílený křeči. Jo, každý ten pohyb, jestli je útok nebo obdélna, a pak se teď to veme kyslík, jo. Zkus se fakt naučit uvolnit se, Davčo, jo. Zábava. Dobře, Zendo, nechytej to do levou, levá nahoře. Pojď Tome, zabalenej, další kombinace. Zase vyčuhoj stanku, Tomáši. Mě se nevolej, to je tvoje hlava. Zabalenej, Zendo, nezakláněj se do špiček. Tome, zabal se. 15. Řekněte něco, holky. Čas, změna. Hezký hák. Uvolníme, Tome, zabalíme. A nohy fungují, kluci, jo? Skáčeme a uvolněný. A snažte se uhýbat, jo? Nechytat to. Hezky. Zabalený, Davčo. Zabalený. Kluci, říkal jsem volně. Jo, volně, děkuju. Tak to nic nebylo, to je celý. Zabalený. Nemůže. Tohle neotáčí se zády, jo. Spodek nějaký, bříško. Jedna bije, jedna schovává. Čas, změna, skvělý, Zendavě, já to dobře fyzicky. David, tu tak makáš, uvolni se, Davčo. Spodek, nedávejte vší silou, jo, lehce. Zbytečně se unavujete. Jde levá nahoře. Když je zády, jak ho nemlad.
Hotovo, nemůžu. A to chodíte 2minutový kola, jo? No právě. Zavalený Zendo. Uvolni břicho nějaký, břicho. Hezky. Kapčo zvolní. Zendo nahoře levá. Čas. No, přines. Tak jde s tebou, ne? Teď Mařenko? Teď jste spolu? No. Prdel. Není. Musíte si na to zvyknout. To je něco jiného než lapy a pytel. Levá nahoře, ten Tome. Zabalenej. Spodej, ne hlava. Má ruce nahoře, je v koutě. Tome, spodej. Ale do šály musíš mít ty podělánku. Zabal se. No, a ne na koule. Zabalený. Tome, zabal se. No, tak se zabal, zabalenej, on žene o dítě. Čas, pauza, všichni pauza, vydejchejte se, tak, něco si tomu vlastně řekneme. Jo, na výtku, uvolněný, jo, když moc křečí, tam je to šíleně sil, je to škoda, tak je to i pomalý, jo. Nepodceňuji soupeře, zabalený, mlč, já jsem se ani zeptal, jak říkám, co máš dělat, ne, na tvý otázky. Spodek, vůbec nepoužíváte nikdo spodek, minimálně. A ty nemyslím jenom přímo, ale zvedáky. Vy tady u sebe stojíte v koutě v laně, on tady obřeje zádama, tak ho otevřu spodkem. Tam můžete naplno. Naopak, na hlavu nemusíte, ne, ale na spodek můžete, maximálně si někdo klekne, že ho to zabolí, jo. Padák je pořád ta levá, jinak fajn, ale bacha na to, jo. Přistupujte k tomu fakt jako k zábavě. Je to úplně něco jiného, neboxovali jste do tečka, tak jako na fyzický fond to vidíte, jak je to šílený. Jo? Paž ten nejenom, že se musíte hejbat, ale vy jste i v tom pod tím tlakem, že na tebe něco letí. Zakýdáte, blbě dejcháte, to je odejchání všechno. Jo? Jak jste v křeči, tak nestíháte dejchat, mají na tebe něco letí, uhodíš, jo? A ty z těch minuty 15 vteřin nedejcháš, jo? A pak tohle k tomu dochází, jo? Jo? Čím více uvolníte a bude to jako zábava, tím víc snesete, to tělo bude okysličení a hlavně potom si víc dovolíte. Jo? No a zjistil, že to je rychlý schytat. Cože? Zjistil, že to je rychlý schytat. Je to hned. Jo? A většinou to je tvoje chyba. Když člověk udělá chybu, jakoukoliv, tak hned ten samozřejmě klepne. Tak, 30 vteřin začínáme. Začíná? Jo? Zenda začínal s kým? Se mnou. Tak. Já jsem teď byl. Teď se končili. Tak jde Davča. No, 15 vteřin, vyklepeme, jo, zkuste kluci více uvolnit, jo, uvolnit, není to o té síle, jo, jo, zvolnit, více hejbat, zkuste víc uhýbat, ale pořád zavalený, jo, nenaběhnout si, jo, vy uděláte třeba hezky dakinky, to máš tohle, a uděláte ho takhle, no. A tady vylezu, hele, jsem tady, jo, udělal jsem daking, tady mi máš, bacha na to, jo, pořád v tom vojáku, čas, jedeme. Jako mi dva? Ne, Zdenda jde! Když jsi říkal, že jsme končili, že jsi spolu. Ne, no díky, jo, ne Zdenda, ale jedem, Zdenda s Davidem. Teď to říkám, Zdenda s Davidem. Tataři. Vyskoutě, musíte. No, hezký spodek, v klidu, uvolní, no. Nepadej tam, Davčo, jo, za tou levou. Hezký hák. Říkám, zkuste kluci uhýbat, jo? Nechytat to. To se sadím já. To je dobře. V klidu. Říkám v klidu. Změna, hop. Nedám s Tomášem. Jedem. A nahoře packy. Oba dva zabalený. Tome, teď to říkám. Zabalený. Lepší dostat na spodek, než na hlavy. Kluci, to je ta dlouhá kombinace, co jsem od vás chtěl, jo? Jenom levá, jo? Hezký spodek, ale to byl pěkný. A nemáš tam něco koukat, ty nemáš poslouchat jenom. Jedem.
Dobře jsi udělal, Davide. On má soustředit se na tebe, ne na mě. Tohle je druhá kombinace. Se k němu nemůžeš dostat, viď? Co okolo něj skáčeš jak šamša. Kluci volně, Davide volně, nedělejte to silou. Jo, pak to budete oplácet, bude vás to bolet. Zabalenej, Tome! Jedem! Čas, změna! Jedem, šup! Ale mám slovo volně, fakt je úplně cizí, ty vole. Jedem! Jedem! No, hezká kombinace z dendu, to bylo ono. No, další kombinace. Pojď Tome taky lehce uvolněně, nenechte tlačit Tome do kouta. Tam si střed. Tak, a začínej taky ty. Ale ne od pasu. Hezký spodek, skvělý. Nevomlouvej se. Při fotbale se taky nevomlouváš, děláš gól. Zabalený zden dolevá nahoře. Jo, lepší je na spodek, než na hlavu dostat. Nevohybej se tohle, vidíš to? To je tvoje chyba, jak se zvohnu. Hned si ho zvedá. Čas, změna. A lehce tam je. Uvolněně, ty křečátky. Jste padoři. Říkám vám lehce. Hezky jste si dali oba. Máte každý po jednom bodu. Oni to dobře, dobře. Co kámošu, hej? Lehce, lehce! Nebo přestane. Říkám lehce. Čas, ale stačí. Už nemůžete, zasnout budeme dolů. Jo, jestli to dejcháte, a to je to největší nebezpečí, aby se vám něco stalo. Jo? Zastem. Sundáme helmy, zastem. Helmy. Dejte mě, pojďte si pořád, žumíte plnou vodou,